Takže čus, vítám tě na mém novém kanále. Na tomhle kanále se budou objevovat hlavně vlogy, možná nějaký skeče, uvidím ještě. Pokud jste tu nový, tak bych byl rád za odběr a like na tohle první video, pojďte si dát 30 likeů zatím. Je nás tady kolem 40, nějak přes 35, tak pojďte tam na ten odběr, znásilněte to tlačítko. To je tak všechno, já se s vámi loučím, doufám, že se vám tyhle videa na tomhle kanále budou líbit, se s vámi loučím a čus.